Ahoj děti, podíváme se na stranu 29, cvičení 1. přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si zadání slovní úlohy. Mhm. Kamarádi si spoří peníze v bance. Vypočítejte, kolik korun budou mít na účtech uloženo po provedení vkladu nebo výběrů. Kamarádi, Karolína Nová, Iva Nováková, Patrik Němec a tady jsou jejich stavy účtu. A tady budou asi ty vklady a výběry. Bezva. Takže si uděláme takový výpis z těch kamarádů. Tak a já to zapíši. Karolína K. Nová N, čili jenom prvními písmeny jména a příjmení. Kolik má? 657, 657 korun na účtu. No, Iva Nováková, Iva Nováková, kolik? Napověste mi. 423 koruny a Patrik Němec, PN, Patrik Němec, 585, 585. 85 korun. Tak, takový jednoduchý zápis. Přiskočilo pravítko přesně. No a jdeme na to Ačko. Každý z kamarádů si do banky uloží 300 korun. No, tak to bychom mohli vyřešit takovou tabulkou. Čili za A do banky uloží, takže přidá plus 300 Korun, no a budeme to sčítat a budeme to tady zrovna dopisovat. Takže Karolína 657 plus 300, přičítám pouze stovky, takže tady se mi to změní na. Ano, 600 plus 300 je 900, takže 957 korun. Takže Karolína by po uložení 300 korun měla 957, co Iva? 423 korun plus 300 korun. Rovná se 723 koruny. A s Patrikem je to jak? Takže 585 plus 300, 885 koruny. Já si myslím, že jsme žádnou chybu neudělali, ale pro jistotu, pro jistotu. Tak, máme to správně. Vy, až to budete dělat do sešitu, nezapomeňte na celou odpověď. Podíváme se na B. Každý z kamarádů si z banky vybere 200 korun. No, tak to tady přidáme druhý sloupeček. A vybere, to znamená, že tam ubude, mínus a tady je 200 korun. Tak teď pozor, aby jsme si nespletli sloupeček, musíme odečítat ale od toho Prvního sloupečku. Takže 657 minus 200. Zase odečítám celé stovky. 600 minus 200 je 400, takže 657 minus 200 je 457 korun. 423 minus 200, 223 koruny. A ještě 585 korun minus 200 korun rovná se. Tak ano, už to slyším. 385 korun pro jistotu. Opět zkontrolujeme. Popojedeme, aby jsme to, to máme dobře. Jo, je to všechno. No a vypadá to, že zvládneme tímto způsobem i C. Každý z kamarádu zaplatí poplatky. No jo, za účet se musí platit poplatky ve výši 95 korun. Čili zaplatit poplatky, to znamená, že na tom účtu ubude 95 korun. To je hodně drahý účet. No ale tohleto, tohleto bych tentokrát zkusil písemně. Ne to. Takže vememe Karolínu. 657 minus 95. Vezmeme si pravítko, vrátilo se nám sem, tak a tady potrhneme. Je to odčítání ze spoda nahoru 5. A kolik chybí? Kolik je 7 a 2? 9 a kolik 5, 5 nejde? Takže 15, to je 6. Jedničku vrátím. 1 a kolik je 6, 5. Takže tady by to mělo být 562 koruny. Podobným způsobem odečtu ještě Ivu 423 minus 95. Zase potrhneme a počítáme 5. A kolik je 3? Nejde 13. Tak to je 8. Vrátím. Vrátím dohromady. Takže 1 a 9 je 10 a kolik je dvě nejde, 10 a kolik je 12, to už je lepší, takže a dvě. A tady jsem se zase počil, zase vracím, 1 a kolik je 4 a 3. 328 korun a teďka poslední 585 minus 95 opět potrhneme a to už mě račte. 5 a kolik je 5? A 0, nic jsem si nepočil, nic nevracím. 9 a kolik je 8? Nejde, musím zvýšit na 18, počít si desítku, takže to je 9 a kolik je 18? 9. A když si půjčím, musím vrátit 1 a kolik je 5 a 4. Takže 490 korun, to je toho Patrika. Ale tady se opravdu raději podíváme, jestli jsme náhodou neudělali nějakou chybu, takže 562, 328, 490. Máme to dobře, no a co vy? No podívejte se třeba na svůj účet, kolik tam máte, jestli máte už účet. A nebo si vymyslete, kolik tam máte, kolik uložíte, kolik vyberete, no a zjistěte od rodičů, jaké poplatky se také platí na účtech.